Já už tu čokoládu nechci ani cítit, ty vole. Ale tak zkoušeme první, jo? Jsem tam strčil jazyk do toho. Jsi to spletl s něčím jiným. Plácni! Počkej, kde jsi? Tady. Ahoj, vítám vás u nového videa. Ahoj. Ahoj. A dneska testujeme sladkosti. Originál versus fake. Hele, kdo vyhraje, dostane 10 000 korun. Ty jsou tady někde, jestli to ještě někdo neukrát. A hele, hrajeme na týmy. Já jsem z Venice, Kája je z Albim. A kdo bude mít na konci víc bodů, tak vyhrává 10 litrů. Testujeme. Dostaneme vždycky jednu věc Origo, jednu věc fake a musíme to podle chuti poznat. Máme na hlavě tyhle věci, aby jsme nic neviděli, takže teďka nikdo už vás nevidí. Každá dvojice dostane dva talířky. Vždycky na jednom jsou dva originály a na druhém jsou dva fakey. Okay. A dostaneme to po sobě, jakoby buď první Origin nebo první fake, to nevím. Hele, tak jo, takže máme, jdem ochutnávat první. Mars. Hele, za mě je to fake. Já se taky myslím. Hele, mě si vždycky zvedne tepovka, když je to jakoby real. Tohle je 100% fake, to je stavalo mě. Jo. Jo, kámo, to je něco úplně jiného. Doufám tak, že to je real. To je, že já mají celou. No, počkej, ty vole. My se tady, no? Fake. Ale my se jako u toho slyšíme, víte to. Vy nás slyšíte. Nečekali. Tak určitě musíme pakizovat. A jasný Origo. Já mám to až moc na nečtou karamelu tam. To je Marska. Už oba dva dáváme, že tohle je real shit Marska. A my dáváme oba, že to první bylo real shit. Yes, yes. Okay. Takže to real bylo to první. Yes! Lácni! Počkej, kde jsi? Tady. To by bylo. Dobře, tak teďka bude ochnat blízko. Ale tak zkoušeme první, jo? Ty nevím, má to takové, jako je to jak Twixka. No, nech, můžete kluci zkoušet. Mm-hmm. Hele, ty fejkovky jste kupovali z Lidlu, že? Yes, please. Já jsem měl Twixku včera. Tak to bylo úplně jiný chuť, nebo ne? Ty pak, když ho hřeš uplatek, je měkčí. Ne, ne. Je? Není, vole. Je, vole. Není, vole. Jo, jo, jo. Nějaká tvrdá platka. Je to přijde se stejný, vole. No kur, mňa. Hej kámo, fakt se mi chce spát s tou škraboškou. Já bych dal, že tohle je real, ale třeba starý pár měsíců, ne? 100% je real. Jo. Jo? Tadle je real shit. Hele, takže finální to. Tadle je real shit. Mm-hmm. Nejdak, jasný. Yes, yes. Takže to druhá pro Origo. Díky. Za to zkáme se. Jsem zjistil, jak to musím poznávat, jsem to už mohla do hubě, ty vole. Jez, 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 já se taky po tom jazyku dávám. Jo, jo, jo. Ještě nej po tom jazyku. Ale jak to jinak nepoznat, jo? Ne, to tak, ale nějak to poznat musím. Právě. Jo, musíteš mohla po tom jazyku. Je potřeba to poznat na jazyku. A jak to děláte vy? Neděláme. Ne. Já to žmoulám puse jenom. Tak jdem na mělky. Ty p***u milky vej milu, kámo. Hej, to jakože podle čuchu už mi to přijde jako kofidelní. Smrtíš ty jenom. Tohle to je určitě real. Jo, jo. Kurá. To je hnusný, já už nechci nic sladkýho jiný. Nějaké nevole, tam je to slanýho. Kámo, mi přijde všechno stejný, vole. Tak jo, druhou. Hej, tak s tímhle bych nedokázal spát. Ale mega s tím podle mě usneš, já to dneska vyzkouším. Hej, kámo, chutná to nechutně, ty vole. Tohle bude bullshit, ty vole. No, jsem zapomněla chutnat ta první. No, kámo, to je to pro real. Za já mě... právě si jsem zapomněla chutnat ta první, že jo? Jaký, ale takhle chutná Milky Way, to je jedna z mála čokolád, co jim. A jako bude hodně podobný, jakože... Byly, hodně, to, hodně. Jako to si dokážeš tady představit, jak podobný to je. A hlavně oni jsou podobný i s tou Twixkou a prostě všechny čokolády jsou si podobný. Takže za nás to druhý bylo real. Za nás taky. Oba dva. Oba dva. To druhý, jo? Jo. Vy říkali jste to první. No, ale... Že ta druhá je real. Tak já se budu rovnat, teď nejsem tak malý proti tobě. To není tím, že se rovnáš nebo nabíš, ale to je prostě tím, že jsi malá s***. Viděl jsi moje ramena, p***o, vole, to je... Ježiši, vole, chodím a lámu zdi, vole. Mám oversize triko, taky lámu zdi. Ale máš možná tak rekordy největších k***tou. Ty vyhulený k***. Ty počkej, pojď, dobrý, dobrý, vole, chtěl jsi diskuzi, tady máš. Já vole, protože vždycky skončí u toho, že jich někomu hulí, vole. Protože to tady všichni mají rádi. Bounty, tak to 100% trefit Bounty. Jako Bounty žere furt práža, vole. Bounty, tyhle to jako dávno.
OK, kdo zkouší první, my nebo my? My. OK. Dobré. Dobré, omre. Ještě se dívám na toho druhého borata. Já počkám na tu druhou, ale jako za mě jako to není jako to. Mně to docela... A já mám toho most toho poslu. No, pojďte vy. Ale, bacha na truku, jo, kuku. Taky můžeš nešát na stehnu. Next ten dish je? Next dish je. A tohle je real nebo fake, tato, kterou nesíš? Play, please. Tak nemusíš to říkat nahlas, jenom nám. Ta nechutná tohle. Poje. Je to jasný tady. Je to skoro nejmus. Můžem? Jo. To je fakt hodně hnusný, kámo, ale. Ty bych řekl, tohle je hnusná jak prdel. Extrémně hnusný. Jako kámo, ta konzistence je lepší, ale ty vole, to jak to chutná, to chutná jak pí... Je to fakt hnusný. První byla real, za názoba. Jo, určitě první. The same. Máte ještě ty pravdy. Ty vole, ale jo, jsem dojebal, vole. Jo, to bylo extrémně hnusný, vole. Ale zatím to ale poznáváme dost, jakože ty fakey ty vole nejsou tak dobrý. No jak tedy z začátku, že jako ta Marska byla lepší třeba. A tohle bylo extrémně hnusný, kámo. Takže okej, okay, tak ty zvem. Jak ti to kopnu doprava, tak ucekej dole. Je to tak, prostě. Co to je za taktiku? To je prostě taktika, jak prohrát. Kopnu to doleva. Kopnu, kopnu, kopnu doprava, jí doleva, nebo to taktika, že to má ta taktika. Zdejka myslí, že teda, že taktika není. A nebo možná je. Sakra, verejš, to je za to kápla. A ten ale. Byla to taktika, nebyla to taktika. Nekoukej. Nekoukej na mě, koukej, jsem frajer, frajer na sebe. Koukej. Kde to máme? Tak jo, tak teď na Kinder Bueno. Ano. Počkat Bueno. Kdo zkouší první, kluci? Ne. To už se toho kousla, že? Yes. Tak ale klidně může být první, v pohodě. Jo. Ale nemůžete být klidně první vy. No, jsem tam strčil jazyk do toho. Jsi to spletl s něčím jiným. Máte hotovo? Jo. Máte hotovo? Já tam strčil jazyk a bylo hotovo. A jo, jasný. Jo. No je to jasný, že jo? Co je jasný? Je to jasný. Yes, je to úplně jasný. Yes. Je to jasný, jo. To je taktika, kámo, drž se mi. Ale je to jasný, ne? Drž se mi. Zaklepu dvakrát, ano. Je to origo. Zaklepu jednou, je to fake. No, to se mi bude pleskáno. A třikrát, že je zmatený. Zkusíme, uvidím teďka. Tak jeďte vy. Fakt... Ruška šmatralka, vole. Či, už bereš, kámo? Teda... Já vzi, piču. Čurek, vole, nevím to. Jo. Kurva, obě jsou dobrý, ale. Já mám ten pevný. Ale první. Jdeš. Ty babi se nám to ukradli, vole. To jsou hrdli. My ukradli, vole. Počkej, to... Ty vole, to jsou hrdli. A nebo kdo to byl? My jsme to neudělali, že jo? To jsi byl ty? Já nevidím ty, vole. Já tě zabiju, vole. Ty vole, mě bolejí oči, dobře stalo. No. Ty vole, kámo, to nevím, ani to nic není, to jsme třikrát poklepali, to jsme si ani neřekli, co znamená. Třikrát než nevím. Co děláš? No, finální rozhodně. No jasně, tak to první, teda to druhý bylo. To druhý? No jasně. Bože, by na mě klepala jednou teda? To nevím. Ten, vole. Počkej, teď jsem na tebe klepla jedno, jakože tohle je real, že jo? No to tak to super, ale celou taktiku, vole, když bylo to první real, tak máš kliknout jednou. Kliknout. Kleknout. Kleknout. Kurva. Jasně, klekni si. Na to zpátky, že jo. Oba dvojka real. My jedničku real. Jednička real. Aha. Já boj. Já cože? Boj. Tak co? Olik byla dvojka. Jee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 e
lentilkama. Lentilky. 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 Kámo, vole, ty harči jedu lentilky. Píču, to by taky dobrý. Jo. Píču, víš, kdyby nám sem dali od Hry o Pottera takový ty chutné šušení. No. Teď jsi to sežral, vole. Máte, jo? Chutná, no. Jdem na to? A souhlasí, že? Fake, že? Fake. Teď se dotkla mě.
Co to je, ty vole, ten... To je vole, pro ty, ptačí pro slepice. Ptačí zob tohleto, ale. No, můžete jet. Děláš, hej. Počkej, já hledám, vole, kde jsi. Proč mě hledáš? Počkej, vole, počkej. Je vedle tebe. Co chceš? Tady tohle, vole. Hej, kámo. Představuj se, já nebě poslouchej. Co hledáš, vole? Tohle. No, můžeme teda to? Jo, kdo říká teďka první? Asi my. Jednička byla real. Jednička byla real, no. My taky. Jednička real. Se opičíte. Jo, máte říct pravdu. Já jsem si to bylo docela jasný. Jo, tohle bylo extrém. Ta velikost byla jiná. No právě, to bylo na tom to nejvíc. Ty vole to. Teď jdem na čokočku. No další čokoško, no já jsem se lekl, že už žádná nebude. Milka? Tvá jakože Milka by měla být jasná. Okay. Co děcka, jak jste na tom? No. Je to real, není to real, je to real, není to real. Teď jste na řadě vy, kluci. Tak jo, jdeme. No počkej, je to takový, že... Co? My nic neřešíme. Ale proč ne, ale tak musíme něco říct. Co ti na to mám říct? Řekni mi na to něco. No prostě tak počkej, jdem to zkusit ještě na tě, co na to říct. Můžeš na Dubaje, je to real, není to real, je to real, není to real. Musíš být se muše. Je to real, není to real. Víš, nemůžeš jít. Je to real. Za okamžik už uvidíme, které byly pravdivé a které byly jen a jen fikcí. No já jsem zvědavý, jak bude ta druhá. Je, vem. Narvala do boka, vole, něco ropí. Co to bylo? Moje ruka, vole. A proč jsi mi dávala do voka, ty vole? Sorry, kámo, ale myslíš, že já vidím, nebo co? Pojďte vy. Jako už jsem ochutnal. Aha. Jako já jsem myslel, že už to ochutnali právě. Za nás je dvojka, jo. No za nás taky dvojka, kurva, jo. No jo, no. No konečně jsme se sehráli, chlapče. Jo, protože hej, tohle jsem... Doleva, oboru, tam sejdem, jo. Hej, tohle jsem poznal úplně hned, že jenom jsem vzal prst, přejel jsem a cítím ten nápis tam. Víte, jak na to moc dobře. Moc dobře, moc. To akrát vytáhl mý péro. Kurva. Tak teďka jsou Kinder čokoládky a je to poslední. Nalekejte se, jak to je, proč jinak byste to poznali podle tvaru. Ještě jednou. Že jsem to nakrájela, tak se nalekejte, jak byste to... Cože to vůbec je, prosím? Kinder čokoládky. A tak začne, ty už tak ochutnala. Klidně ochutneme všichni, mluvit budem takhle. A máte tam každý dva kousky. Já už tu čokoládu nechci ani cítit, ty vole. Píče, tak já vidím čokoládu. Je docela těžký, ale. No a teď to máme jenom tu první, že jo? Já zkusím tu dohoď. Už to máme v sobě přesně tak. Najíte, čekaj. Nevím, tady už jít nevím. Počkej, to je úplně to stejný. Že jo? Počkej, tady už je talíř? Kde? A jo? Ty jsi jistá? No tak já nevím asi jo. Nečekám na tvoji reakci. Já nevím, je to vše úplně stejný, ale úplně, to je prostě babank tohle. A co se vsadí, má otisku? O kterou mal, že ani nevědám tady titku. Jako moji z kapsy ještě. Ale můžem si natočit to první, nebo ne? Jo, můžem. Já si taky nejsem jistý, já bych to zkusil ještě jednou. Fakt tady... to není podle pravidel vůbec. Přesně tak. Ale vy jste to chtěli zkusit, vy Já jsem myslel tak, vole. Kurva, jako mě to je jedno, tak to bych sem nedávej. Tak říkáte první nebo ne? Vy. My dáváme dvojku. Dvojka, no. Dvojka, že je real, jo? Tak my dáváme jedničku. Fakt? Dáváme jedničku, kámo. No, Ariel byla říkal... jednička. Jo, to je to. Jo. Prej. A Práža taky. Fakt, jo, ty vole. A já, tak jo. Kámo, vole. Já nejsem správnej tlustěho. Ty. Co jsem to vole za tlustýho z***a. Nepoznávání sladkosti. No ale to je právě možná jakoby důkaz toho, že prostě jsem tlustý, že mi jedno, co už zažeru. Ty nejsiš tlustý, prosím. Ne, dnes to jsem chtěl slyšet, děkuji. Co mají nejmíň bodů vyhráli, prej, ne? Říkal na začátku. To jsem určitě neříkal. No já s tím naprosto souhlasím, ale... Tak jo, mějte se hezky, my se s váma loučíme. Ty vole, to byly moje poslední prachy, vole. Já jsem vyhrál 10. Venice mi tomu pomohla, moc děkuju. Děkuju. Ale jdeme půl na půl. Nekoupím si za to nic, protože to mám na nájem. No takže... a ty dva nájmy předtím? Děkuju kluci za spolupráci. Děkuju kluci za spolupráci, byla to s váma velká sranda. Každopádně se ukázalo, že... Gratuluju. Děkuju. Gratuluju. Děkujem. Gratuluju. Gratuluju. Kluci dostali úplně dostali prostě bídu. Řekni to. Dostali prostě bídu.
Míru. Co? Míru. No nic, vyhráli jsme prostě, no, to jako je stížil. Jak moc jsme vyhráli. Ale to ukončíte do p***y. Než oni se vykecají, tak já bych to chtěl ukončit. Mějte se hezky, mějte se jak chcete, jak to říká Práža. Nezapomeňte hodit like, odběr Prážovi a na našem beta kanále, díky. A my jsme Pimps, mimochodem, takže můžete odebírat i nás. To je Véňa, Venis, a.k.a. Venis, a my se s vámi učíme. Mějte se. Praže by to hrozně prodloužil. Mějte ahoj! Se. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc. Praže buzerant.